Já v žádném případě nechci snižovat význam materiálního zabezpečení našich seniorů, jenom jsem chtěla otevřít tu problematiku šířeji, protože především nesmírná osamocenost našich seniorů je společností vnímaná nedostatečně, zatímco oni ji velmi, velmi trpí. Mě moc mrzí, jaké negativní emoce to vystoupení vyvolalo, a doufám, že výsledkem nakonec ale bude diskuze. 1/3 seniorů je ohrožena exekučními řízeními, protože se neumí zadlužovat. Já bych jim chtěla nadále pomáhat především s touhle problematikou, které se dlouho věnuji, finanční gramotnosti, ale samozřejmě pro ně zůstávám nadále i tady v ordinaci, aby mohli přicházet se svými bolestmi i starostmi.